Přehlídkou kuriózních gólů by se dalo nazvat moravské derby Baník Ostrava Boby Brno. Ten první si dal v podstatě ostravský brankář Sedlák sám, když pustil lehkou kobylkovou střelu za čáru své branky. Ten druhý byl ze soudku fotbalové krásy. Radek Slončík dal vzpomenout na vítězný gól von Bastena na Euro 1988. Ten poslední si dal ovšem jeho spoluhráč Mašlej opět do vlastní sítě a na Bazalech tak začala série zklamání, která skončila až ve spodních vodách ligové tabulky.